Čaute lidi, já jsem Chovy a vítám vás u hry Call of Duty 4 Modern Warfare. Tohleto hraju zrovna zombie mod. Je to vlastně, jak vidíte, jsme tu lidi, normální lidi. A odsaď vlastně tady odsaď, asi tam, no prostě všude jdou na nás zombíci, vlastně boti. Vidíte. Je to mod, vlastně jsou dva druhy modů zombíků. Jeden je ten a druhý je vlastně normální, že hráči jsou i, že se stáváte zombíkama, no. Promiňte za to, že kašlu, jsem trochu nemocný. Co bych k tomu dodal? Je to moje první video, no vlastně, no dalo by se říct první. IPinu serveru dám určitě do popisku videa. Tak si to můžete se mnou zahrát, kdy budete chtít, nebo kdy budu moct já. Je tohleto dobré, tenhle server, našel jsem ho teprve včera, ale zatím mě baví. Jinak promiňte za to, že nemluvím, nevím, co k tomu říkat. Sakryš. Jo, je to vlastně na způsob ten mod Call of Duty Black Ops. Určitě to znáte. Vlastně akorát, že tady je víc lidí než normálně v Black Opsu, tam můžete hrát jenom za 4 postavy vlastně. 4 hráči vlastně proti zombíkům. No, co bych dodal? Vlastně jde tady o zabíjení zombíků, jak vidíte. Jsem třetí od spoda. Mám už 19. level. Tady vlastně jde o body, o skóre. Čím víc skóre získáte, tím líp. Jo, oživil mě, dobré. Jdu si koupit zbraň. Vlastně tady máte na výběr Restore Heal, vlastně Juggernaut, doplnění nábojů. Když jste infikovaní, tak se vylečíte. Frag Grenade, koupíte si granáty, C4 si koupíte. Tady barrel, normální barrel, Claymorky, Explosion barrel, to je vybuchující barrel, že když do něho střelíte, tak vybuchne. Turret, to je Sentrina. Kulomet, tady barrel plus MG, to je barrel a na něm je kulomet, ale po čase to zmizí. A portál, ten, když dáte třeba sem a tam a tady vejdete do něho, zmačknete F, no prostě použijete ho, tak se teleportujete na to místo, kde je druhý portál, anebo když máte jenom jeden portál, tak se teleportujete různě. Další kolo bude. Jinak zbraň je tu crossbow. Sice se přebíjí pomalu, ale zabíjí na jednu ránu. Jinak si můžeme ukázat, co. Teď zrovna nemám ani na barrel, ani na turret, sentrinu teda, takže je to blbý. Tak první získáme nějaké ty upgrade pointy.
Já vážně nevím, co říkat, takže se omlouvám. Je tu vlevo dole vlastně máte počet zombíků. Hned u té vlaječky nebo loga, nebo co to je. Dole máte jako obvykle vlastně skillovou čáru, nebo jak tomu říct, jak se tomu nadává. Jo, 50. To je dobrá. Teď si můžu vlastně teď si můžeme ukázat ten turret. Aha, takže maximálně tady jde 5 centrin, takže nemůžu. Ale koupím si asi granáty. 4 granáty dostanete, normální, žádné vlastně, žádné stuny, ty normální kouřové, prostě jenom vybušné. Můžete si vybrat tady, za jaké postavy chcete hrát. Já tomu sice ještě moc nerozumím, ale jde tady hrát za medika, engineera, assaulta, soldiera. No, můžeme si to ukázat. Já to... tady soldier, assassin, armored, engineer, scout, medic. Nevím, jak to jako se skillí, nebo prostě tak. Vím, že jenom prostě je to normální, že do haje, jenomže asi postavy máte jinak vypadáte. Thanks. Tady poživíme tohle. Já hraju za medika, předtím jsem hrál ještě za assaulta nebo soldiera, nebo kdo to je, ten první. Dá se tady hrát i normální vlastně servery. Jinak ještě nemám originální vlastně hru, protože jsem mi ztratil CD klíč, tak si musím učit od kamoše. Ať mi učí CD klíč a pak můžu se váma pářit. Pokud budete chtít teda. Nějakou dobrou AK-47. Jinak se omlouvám za lagy, mám jenom 30 fps. Sakra. Mám vlastně to na nejnižší kvalitu, jinak by mi tam rozjelo. No, jako rozjelo, ale sekalo by se mi to. Jinak můžu ještě natáčet, no, to ještě ne vlastně. Ještě 100, přes 100 zombíků. Teď se jich tu vrhne dost. Zabiju nožem, ne, sakryš. Po třetí jsem chcípnul. Dobře. Už nebudu riskovat radši a vrátím se tady za tuhletu zónu. Třeba tady budu aspoň jenom tak stát. Sakryš. Teď by se mi šikla
brokovnice. Vidíte, jsem nakažený, no tak byl jsem nakažený. Vidíte, doplnili se mi HPčka, protože jsem si koupil Restore Heal. Další kolo. Teď budou asi... A to nechci. Zmizni. Zmizni. Dobře. Další. Co získám? Jo. Trojku M16. Vlastně střílí po třech. Já si koupím... Jo, teď vidíte, jo, teď můžu ten barel. Já vám to názorně ukážu. Třeba tady na tom. Vidíte, postavím a vezmu a už můžu. Akorát se ty kulomety sekají. Nevím proč, je to trochu blbý. Jo. A nemá to žádné náboje, jenom vlastně hodkost, nevím, jak se tomu říká, že to ta čára čím je plnější. Teď už nemůžu střílet, teď musím počkat a zase můžu. Ale no lepší je spíš Serafina, protože ji postavíte a nemusíte střílet, stačí jenom položit a odejít a už můžete zase střílet někde jinde. Na konci vlastně hry nebo mapy je vždy boss jeden. Ze začátku musíte zabíjet granátama a potom nožíkem. Přijdete k němu, takhle ho začnete mlátit nožíkem. Nejde to rozbít, protože to není moje. Co bych si mohl koupit? C4. Vidíte, C4 jsem použil a co nechci. A byly to taky kalajmlky, tak mi to taky pomohlo. Sakra. Čokoliv musím. Hej, no a už to zmizlo. Čoko hnusný. Já nenávidím ty psy. Ne. Doufám, že nejde spadnout. Nejde. Aha, tak to je dobře. Je slabá, to neštve. Nevím, jak dlouho natáčím, takže tohle asi bude trošku delší video. Natočím tuhle celou jednu mapu a končím. A možná to ještě dám na YouTube. Nevím. Asi dneska to dám. Jo. Jsem zase mrtvý. Díky. Tohle X. Já si jdu koupit jinou zbraň, no se to nedá. Nějakou dobrou. Kalašníkov, ten už jsem ten.
Tyjo. 10 FPS, 20. No, tam se mi to trochu laguje. Čekal jsem, že to bude horší, ale bohu dík, není. Kde vzali ty RPGčka, by mě zajímalo. Jo, už vím. Oni jsou inženýři nebo tak něco. Co mají? Já už zase nemám náboje. Chci novou zbraň. Dobrou. Ne. Svou zbraň, ne pistolku. Ne, zase pistolka. Uzinka se bere jako pistolka, tak jo. Zase tuhle. Tuhle já nechci mít. Tak jinak uzinka je dobrá v tom, že je rychlá. A rychle se přebíjí. Tak. Za chvíli budou na řadě jiní zombici. Nech mě bejt už. Au. Já už nemůžu ani se hýbat. Já nemůžu střílet ani. Jo, já nemám pistolku vlastně. Já mám uzinku a tu nemůžu použít když se jako leží. Jau, to si děláš srandu. 6 úmrtí. A, nejsem nejhorší, mám ještě 7. Jinak jsem 20 levelů. Pokrok. Uhněte. Uhněte. Ještě pár zombíků a bude to. Půjdu tady. Jak vidím, tu to žije. Ne. Já nechci zemřít. To jsou ale nubí. Help. Vidíte, tam už je nakažený, takže ho musí zabít. Teď to ukážou. No, teď jsme ho zabili a z něho se zrodí nový člověk. Jakou? O, G36C, ta je dobrá. Tu dát? Nejde. Tak si koupím náboje. Tak. Ty šuline. To je šmejt. On mi zničil 2 klejmorky. Tak pojďte už, no pojďte, už to bude konečně. Oni jsou všude. Ježiši. Tak tohle nevím, jestli přežijeme. Tak pojď. No, škoda. Oni se všude objevujou. Vidíte ty tečky, to jsou oni. Šmejdi.
Au. Tohle stěží přežije. No pojď. No tak pojď, ne? Sakryš. Muzinka ho dala. Muzinka je asi silná trošku. Prolomili naše obrany. Ty si fakt... Hej! Help! Help! Skill point. A vidíte, medic. Jo, takhle, tak to jo. Set. U soldiera, ne, u armored. Tak. Class, medic. A tady můžu už medicín, poison bullet, healing aura, ne, medkit. Abilities. Zombie medic. 3 medicín a třeba. Jo, takže dám 6 a aha, pravím. Tak vidíte, a dal jsem tady k zdraví. Zabiju ho nožem. Amo. B, skill point 0. Aby mě zajímalo, co to je. Ty další. Zabij mě. Kde pak je máme? Tohle bude asi dlouhé video. Ne, já jsem nechtěl. No tak to už si nevezmu. Já je vlastně můžu léčit. Ještě 1300 zombíků, teď půjde. A bude dokonáno. Tady dám 5 klejmorek. Vidíte, tohle je ten portál. Jak jsem vám o něm říkal. Neníč to. Zkus to zničit. Což vyboukni. A zabil jsem 4 zombíky. Je to slabota. Já vám ukážu ten portál. Tak se dívejte. Vejdu do něho, zmačknu F jako just a objevím se jinde. Kdyby to byl ještě ten jeden, tak se portnu k němu. Ježiši, oni už jsou i tyhle. Hnusní psy. Psiska. Já jdu za nimi.
Tak pojďte si zatancovat. Ne, Čoko, ne. Uhněte. Náboje. Doufám, že tohle bude mít aspoň nějakou sledovanost. Tak. Wow. Puste mě. Dám tu zase ty. Hej. Co to je? Aha, já píšu. Tak. Tak. Vidíte to zelené, že mi to doplňuje zdraví. To je ale no 3 jako. Doplním. Tak doplním. Oh. Zabijou mě. Já jsem to věděl. Užijte mě. Prosím. Moc prosím. Thanks. A já jsem infikovaný. Ano, vidíte? Už mi černá obrazovka. Teď musím použít Cure Infection a už nejsem. Aspoň jsem vám to ukázal. Hele, tady už máme nakaženého, tak já ho to... Tak. Medic má strašně velkou výhodu. Tady už nám to prolomili. Dejte mě. Jo. Dobrý. Tak. Tak, dobrý. Čau. Vladu to BG. Ne. Proč já? No, ještě takovou blbou. A když jo. Ježiš, to je někdo jiný. Já schválně zkusím, jestli mě to může zabít. Ne, tak moje mě nemůže zabít. Ha. Sakryš. Ale já nechci cipnout. Jdu ho oživit. Dobře. A teď stěnky. Oh, tady nemáme vůbec šanci ho oživit. Takže sorry, kámo. Zase pozdě. Oh, ne, nechcipej. Nechcipej. Už došli náboje. Já si koupit uhlí. Restor a ammo. A to dead? Nemůžu. Pořád jich tu je 5. Chtěl jsem vám konečně ukázat ten tu dead a pořád nic. Sakryš. Proč nás tu jsou 3? Tady je jenom jeden. Ale má tu zase 3 kříže. Jinak jsou nějaké takové ty někdy bugy, že se seknou na místě a nemůžou se hýbat. Tak je to blbý.
třeba v jedné mapě, kde jsou samé hroby, tak tam je to na nic. Budu se tě snažit doživit. Doufej, máš štěstí. Dám tady a zase píšu. Tak a já získávám mají body za vylečení. Sakryž, už zase mi došly naboje. Zase revivenu. Dobrý. Ne. Proč? To je 90. Už to chcete, tak jo. Tak mě bejt. Já už chci další ty. Skill point available. No, ještě se nebudu dávat. Ježiš, těch tam je. No, už tu půjdu. Wow. Tak nepůjdu. Jinak už nejsem poslední, už jsem raz, dva, tři, 4, 5, 6, 7, 8. Tak se to dá. Sakryš. Tak, chytněte! Už konečně. Aha, ještě tak málo zombíků, ještě 200, 100. To není nic, to je nic moc. Makej. Au, tak už je to jasný. Už jsem tady mezi nima a já. Medkit in 20, co to znamená? Jo, to vím. No, oživte mě. Já už nemám ani náboje. Prosím. Prosím. RCV a smajlíka. Jo, dělej. OK, dobře. Tak. Potřebuju náboje. Tak. Ale já si koupím jinou zbraň. Lepší. No, tak to samozřejmě nemyslel. Nějakou jinou. Oh, finál zombík. Už. Zase na nic. Vidíte? On je obrovský. Vidíte, nahoře je explosive. Nejdřív explosive. A potom knifem. Ne. Ale i teďkom knifem se dá zabíjet. Takže já teď nemůžu ho zabít, protože nemám nožík. Ano, tak. Minulé kolo to bylo lehčí. Au. Už nejdeme.
No, 51%. Náboje, aha. Help. Help. Ježiš, vyšumí. Neumíte číst? Help. Toho X. Jako thanks. Stačí házet granáty a klejmorky. Pojď, teď. A jdu do něho nožíkem. Ne, ještě ne. Potřebuju zbraň, stolku. Ať ho můžu, jasně. Šmejde. Help, ble a se, man. I když nevím, toho X. Nejde do něho střílet. A pistolka, dobře. Tak teďkom stačí už jenom nožem. Kde je? Jo. Dobře. I když do něho můžu střílet, ale tak mi to ani nic neubere. Dobře, vidíte, jak ho všichni kuchají. Tak, oživit všechny hezky. Tak, a budeme zde za chvíli. Já už ležím. Ale jo, já ho kuchám. To ho nekuchám. Už, jo, je mrtvej. Jak vidíte, jsme borci, dali jsme to opět. Tak jo, tohle bylo video o zombíkách. Může být častější, když budete chtít. A já bych už to měl asi ukončit, protože to bude přes 35 minut. Tak se mějte a u dalšího videa. Čau.